Kdo je to týmový hráč? Musí týmový hráč být kamarád? A jak se vlastně týmovým hráčem stáváme? Moje jméno je Lukáš Mareš, pracuji jako mentální kouč a filozofický konzultant a dnes se podíváme na téma týmového hráčství. Ve sportovní terminologii je týmový hráč často používané slovní spojení. Co se ale myslí tím, když o někom řekneme, že je týmový? Respektive, že hraje týmově? Nejprve si musíme ujasnit, co je to tým. S mladými motoráky jsme si na společném workshopu vymezili tým takto. Tým je skupina jednotlivců, kteří si vzájemně pomáhají a respektují se. Můžeme říci, že tým je skupina, ve které jsou mezi jejími členy utvořeny vazby vzájemnosti a společného fungování. Tuto skupinu dále spojuje určitý proces a cíl. V ledním hokeji je to například společné trénování a hraní zápasů s cílem zlepšovat se ve hře a vyhrávat. Můžeme doplnit, že pokud tým, třeba ten hokejový, funguje správně, jsou v něm přítomné takové hodnoty, jako respekt a vzájemná podpora. Hráči v týmu společně rostou ve sportovce a tento růst má přesah i do jejich běžného života. Ponechme nyní stranou rozdíly mezi sportovními či pracovními týmy a podívejme se na to, kdo je to týmový hráč. Při odpovědi se přidržme toho, jak jsme charakterizovali tým. Je důležité rozlišit mezi deskriptivní a normativní rovinou. Zatímco v deskriptivní rovině popisujeme, co dělá týmového hráče právě takovým hráčem, tedy jaký týmový hráč je. V normativní rovině utváříme podmínky, které jsou žádoucí proto, aby někdo týmovým hráčem byl, tedy jaký by ideálně týmový hráč měl být. Zdá se pak, že týmovým hráčem na rovině deskripce je jednotlivec ve skupině, který pracuje na společném cíli s ostatními. Důležitým dodatkem ale je, jakým způsobem vlastně pracuje. A zde se dostáváme z roviny deskriptivní spíše do roviny normativní. Týmový hráč v normativním smyslu respektuje další jedince ve skupině, podporuje je v osobním růstu, je pro ně parťákem, ale i zdravým konkurentem. Umožňuje tvrdé střetávání, ovšem vždy v duchu kooperace s cílem posunout sebe, druhého a celý tým na vyšší úroveň dovedností a výkonu. Znamená to automaticky, že týmový hráč je vždy kamarád s ostatními? Ne. Pro roli týmového hráče a obecně pro koncept týmu jako takového je kamarádství obohacujícím prvkem, ale ne nutnou podmínkou. Kamarádství je totiž specifický vztah mezi osobami, který vzniká na základě určitých vzájemných sympatií. Nelze ho automaticky navodit tím, že dané osoby dáme do jednoho kolektivu. Lze si ale představit, že kamarádi utvoří silný kolektiv. Čiže v rámci skládání sportovního týmu si někteří hráči skrze společně strávený čas a společné zážitky vypěstují kamarádské vazby. Výhodou týmu složeného z kamarádů může být větší koheze neboli soudržnost a příjemnější atmosféra a takový tým může lépe přečkat náročné momenty. Co tým utváří, jsou ale takoví hráči, kteří jsou podle výše uvedeného popisu týmoví, ať už jsou či nejsou kamarádi. Jak se stát takovým týmovým hráčem? Na jednu stranu je naše týmové nastavení podmíněno osobností a zkušenostmi. Mnoho z daného nastavení vychází z výchovy v rodině a kontaktu s naším blízkým okolím. Děti vyrůstající v rodině, kde se nenásilnou a inspirující formou setkávají s přínosy týmového nastavení, budou týmovými hráči spíše než jedinci, kteří se naučili vzorec chování raději si vše udělej sám, protože na druhé se nedá dost dobře spolehnout. Přes podmíněnost osobností a výchovou v sobě ale týmovost můžeme pěstovat. A to hned několika způsoby. Jedním ze způsobů je aktivní pěstování důvěry v ty, se kterými spolupracujeme, a to cestou komunikace s nimi. Jsem-li například součástí hokejového týmu, mohu důvěru ve své spoluhráče podporovat tím, že s nimi budu komunikovat o svých záměrech pohybu na hřišti nebo o tom, jak bychom měli sehrát další akci. Budeme společně hledat, v čem je kdo z nás dobrý a rozdělovat role ve hře tak, aby každý mohl prodat své silné stránky. Dalším způsobem rozvoje týmovosti je aktivní snaha fungovat v kolektivu. Jednoduše řečeno, týmovost u sebe rozvíjím tím, že se stanu součástí kolektivu a pracuji v něm na společném cíli. Snažím se druhé podporovat a spíše než jen jet na sebe, se starám o společný rozvoj skupiny.
i tím, že se přizpůsobím společné cestě. Rozvoj týmovosti je samozřejmě běh na dlouhou trať. Týmovými se nestáváme ze dne na den. Být týmovým ovšem nese své ovoce. V týmu rozvíjíme své osobní kvality a můžeme dosáhnout výsledků, kterým bychom se sami ani nepřiblížili. Jak u sebe rozvíjíte týmovost vy? Chcete-li se dozvědět více nejen o tom, jak rozvíjet týmovost, ale i jak poznávat sebe sama a učit se důležitým mentálním dovednostem, neváhejte mě kontaktovat přes e-mail, telefon či mé webové stránky. Děkuji za pozornost.